Takže nazdar lidi, tady Petromaker.cz, to je další video a jsem tady společně s Vajcamem. Čau lidi. A hned se přiznáme, natáčeli jsme to už dvakrát. Zřejmě dvakrát, to je takový postroj. A já jsem tam umřel. To mi říkej, kdo tady komu zbylo před chvíli ještě půl srdíčka. To byl přichránil. Já jsem měl ochranu. Ale kámo, tamhle bych z těch byl ty. To je zombík. Ty mu, co ty si uvěděl? Je tamhle v té bezletý zbroji, tak. Pojď sem, homelessáku. Nákal ho, ty nemáš, víc, ty hovne. Jo, mi z ní padlo, jak to, já to mám. Jo. Čím jsem za tebou, jako když jdu domů. Já tak se zase do nějaký střílety. Ale. Takže mám vesní skýlu. Jako já mám nějaký. Myslím si, že jsem tam dal něco. Jo, vlastně to jsem vzal pro sebe. No, určitě jsem chtěl nedal, ale chci hlouku. Sice jsem trošku polámaný, ale to se počítá. Já mám jeden cíp, já jsem dům. Já tam jdu úplně nějaký. Takže mám jeden bar, jedno srdíčko. Mám tady ještě jeden cíp, ale ještě chci... Mám si jeden, 2, 3, 4. Mám jich 8. Jo, jinak máme pěkný, ale hodně pěkný balíček. Řekněte mi, kdyby takovýhle nechtěl. Prosím tě, kde seš? Vevnitř? Pěkná. A tady máš ode mě. Děkuji na to matičku. Už jsem se bál, když vyhodit, jsem se za tebou plížil. Ty jsi mi hodil klej? Jo, jsem si převzal. To nechci ti nic říkat, proč spíš vypaluješ tyhle briky, než to, aby jsi vypalil nějaký jídlo? Protože... Já mám 4 ty. No, co máš? Já jsem byl na lovu. Já ti dám tady aspoň ještě. Mám hezký. Ne, to jsem dal já bounýma. Aha. Já jsem tady bounýma, že jsem bounýma. To je hrozně vidět tvoji hlavu zevnitř. Ještě já si nepamatuju. Ten se vám nedělal, jestli čistě. Jo, jako... Pochajte.
vlastně mám ještě 4 sežen, 410 světů. Sápu. Chcem zase počkat. Stepičko. Nech mi Evu. Já jsem vůl. Já vykraftil jsem se místo krumpáče, které je vůl. Ty hodím tady ty. Jo. Já budu ještě těžit, co myslíš? Nevidíš, samozřejmě. Jsou jaký saky mám něco? Ale malý jako. Třeba, že se mi nevykraftí jenom ta věc, jenom to je. To zvláštní. Ještě 7 kolej, tady je vždycky. Posmátím. Ano, budeme smátí. Jo, kudy ses dostal do našeho toho? Cože? Kudy ses dostal do toho dolu, jak máme tady pod barákem? No, já jsem prokopal barákem. A je tam už jeden iron, myslím. Jako je velká teda? Co? Je velká? Ne, to je jenom kousíček. Aha, no tak to nemá co, abych tak chodil. Začíná zapadat sluncem. Někam nechoď. Co to není za tabulce? Ježiš, máme díru ve stropě. Měli jsme díru ve stropě teda. Hele, slime už. Jo, slime? Ty zabíjej tam. Já vím, neroste, to vždycky nemáš a pak... Jo, to jsme tady, to si jednou tady byli, věď, mě si ve. Jsme najednou začali nahánět ty slimy. To bylo? Ještě ne, tady se s tím teď peru. Ježiš, ty malý mrašky, ty blbý. I get gonna help you. OK, vajíčko. Hodí se. Slepice, já jdu zabít, slepice. Enderman. Já jdu domů, kámo. Nenáš toho, já jdu domů. Ještě si mi ty slepice nestojí v cestě. Dělej mě sebou, nebo neusnem. Ježiš, kam to jdu? Ježiš, tady je. Jak já to ležím? Lezeš. Zavři za sebou hlavně. To se nezavřel? Jaj. Jo, dobrý. Ne, jo. Tam už tam tady lítá kolem ksichtu. OK. Co bys mohl? Co? Jít na dřevo. Nemáme zase? Mám jenom 9 tady. Já jdu do toho, do zimního biomu, takže já mám ty creeper. Oh shit. Cože máš? Že mám docela rád, jako že to tmavý dřevo mám rád. No, dobře. Já doufám, že za mnou nejde. Buď se rád. Tak.
Pumpkin. Bitches. Oh my god, creeper. Ještě jsem se otočil. Oh my god, on je odbou farmu. GG. G. GG. Jo, je to tady. Teď víme všichni, co hledáme. Nebo teď se aspoň na tohle to budou koukat. Ne, že ne. Co? Jsem se bál, že nám odbou farmu vykoupila. Ty budeš nadšený, až přijdu domů. Bravo. No to taky. Jo, máme 2 dia. Cože? Jo, a diamantový sedl na koně, ty vole. Ty jsi dole? Ne. Ty krávo, jo. Ej, takže máš diamantový sedl na koně, když jdeš dole. Já jsem hledal v poušti, víš co, takový ty. No. Našel jsi ten. Pyramidu. Krásu. A diamantový sedl. Juhu. Já něco mám a nevím, co se dělalo všem. Jarmilku jsem si rozmnožit. Jarmilku? No a i ty slepici říkám Jarmilka. Tak, když je to Evička. To je jedno, každý mi říká jinak. Ježiš, žádná slepice se napadla, to mě popípej. Tak ukáž, já tě popípám. Tyve 2 dia, máme dia. Já jsem šel asi špatně. Jo, do bažin bych měl jít, viď? Tyve kudy. Prosím tě, portni mě. Portneš mě? No, já jsem za tebou. Ty vole. Kudy jsi se sem dostal? Já jsem si spletl příkaz. No. A víš kudy? Jo, tam to někde je. Ven co? Vajcame. Tady jsou bažiny. Podívej se. Co? Jo, no, hezký. Tak ještě najít. Kdo je šikovnej? No to já jsem taky šikovnej, já jsem se to ztratil. A já vím, kam jdu, prosím tě. Při nejhorších se zeptáme. No, jsem se jako já už to vidím. Oh shit, oh. Vidíš mě dvou farm, hajzlu. Jo. Já jsem běžel úplně někam do prda, s proměnutím. Ach ne, ta farma. Prosím, tě teďka neotráví ten flash. Neotráví ten flash, yes. A ne, bych si to měl vypohnout. Hezký. No já popravdě nevím, jak dlouho natáčím. To já popravdě taky. No tak jako já bych tady dal ještě nějaký ten stromy, že bych tady pokácal a ukončil bych to, ne? Tak jo. A řekni nám něco hezkýho. Tak jo. Řekni třeba, že mě máš rád. To Makare, já tě miluju doslova. A máš za sebou mochomurku vemu. Jsem línej. Já jdu zpívat houbičky. Se budeme mít v noci. Jo, ne. Ty mochomury to bylo nějak málo. Chtěli by to najít nějakou vesnici, ve které by byl diamant ještě jeden, abychom si mohli udělat to. Enchant? No,
Počkej, kolik potřebuješ dia? 2, viď? 2? No. 2 dia, 3 obsidiány a knížku. No tak jako 3 obsidiány ty zvládnu. Ale pak je vykopat. Co kdybychom si udělali portál? Co nevím. A uděláme si farmu na to, víš co na co? Na zlato. Na zlato? Jo. To ani nevím, jak se dělá. Prostě nějak pigmeny si tam poškádlíš, víš co? Cože? Pigmeny poškádlíš a nějak si je zavřeš do kopky, tyhle. Jo, mám přesně tak. No takže já bych to rovnou i tímhletím ukončil. Děkuji, že jste se na tenhle ten díl podívali. Budu rád za každý like, odběr a majcame? Já se vám taky loučím samozřejmě. Ještě jeden díl bude na Stormakarovém channelu, jelikož mám nový počítač 4 a nemám na něm žádný programy až Minecraft. Takže tímto se s vámi loučíme a ahoj. Čauky.